co se pamatuju, asi poprvé, co se tomu vůbec nějaký český politik věnuje, což mě třeba docela překvapilo, protože stejně jako jsme všichni někdy nemocní, tak všichni každodenně voláme, takže tam to místo pro nějakého populistického poslance tam je, tím nechci říct, že pan Husák je populista, ale místo pro nějakého poslance tam určitě bylo už dříve. A je to skutečně Český telekomunikační úřad, který je tím hlavním viníkem té stávající situace? Operátoři jednoduše jenom využívají toho nastavení, které v České republice je? Částečně ano. Řekl bych, že na Českém telekomunikačním úřadu je tak 3/4 viny. A tu čtvrtinu bych dal na těch lidech samotných, protože ono totiž je možné dosáhnout i u domácností lepších cen za volání. Akorát se o ně člověk musí říct. My jsme dělali nedávno takový průzkum na iHnedu, chtěli jsme po čtenářích, aby nám psali, co si oni sami dokázali vyjednat u operátoru, a byly to neuvěřitelné příběhy. To byly příběhy třeba lidí, kteří telefonovali za 1500 korun měsíčně, a najednou řekli operátorovi, že prostě už u něj nechtějí dále být třeba, protože se jim zdá, že to telefonování je drahé. No tak prostě operátor řekl, tak dobře, tak běžte, tak oni si vygenerovali takovéto číslo k přechodu a operátor jim potom zavolal z retenční linky a řekl, no víte, my bychom vám ještě rádi něco nabídli, my bychom vám ještě rádi nabídli takovou jako naši speciální nabídku, která je třeba, že vám dáme 2násobek volných minut nebo prostě volání, SMSky zadarmo na vybraná čísla. Ale není už ten samotný postup v podstatě ponižující a příliš složitý pro toho zákazníka, protože to znamená uzavřít s jiným operátorem smlouvu a tak dostat ten kód pro vygenerování toho přechodu. Tedy toho nového čísla. Je pravda, že ten postup je v podstatě ponižující, protože je to, jak kdybychom jako bydleli v Bagdádu. Jo, prostě a pro telefonování si chodili na tržiště, kde prostě musíme smlouvat a ten obchodník nám řekne, jako mám ženu a děti, prostě hladovým a tak. Jako samozřejmě, že je to strašně ponižující a že by to nemělo být. A proto říkám, že 3/4 viny jsou na tom Českém telekomunikačním úřadu. On by měl lépe regulovat, to určitě. Regulace v telekomunikacích vůbec není sprosté slovo. A rozhodně si myslím, že je tam obrovský prostor pro Český telekomunikační úřad a k jeho jakoby neformálnímu vlivu. Protože my jsme od šéfa ČTÚ pana Dvořáka nikdy v podstatě neslyšeli, že je tady draho až do posledních dní. Nikdy jsme moc neslyšeli to, že jako operátoři v podstatě žijí v tom volání pro domácnosti ve funkčním oligopolu až do doby asi před 3 měsíci. A myslím si, že tam určitě hodně prostoru. Je ještě cesta také další možná, že by jaksi ceny stlačil dolů 4. operátor. Není trh v Česku příliš malý na to, aby přišel ještě další operátor? Spíš než 4. operátor. Takže 4. operátor má velký problém v tom, že on přichází na trh, kde je asi 130% penetrace, to znamená, že na každého člověka připadá 1,3 SIM karty. A on by musel vybudovat celou tu síť znovu vlastně. Jo? To, co zažíval Oscar někdy v roce 99, tak dnes Vodafone, tak on by musel zažít znova. Já si myslím, že vlastně ta cesta k tomu snížení těch cen je jednak skrz aktivitu zákazníků a potom taky přes takzvané virtuální mobilní operátory, což jsou vlastně jakoby takový operátor, který si koupí velkoobchodně kapacitu sítě od majitele té infrastruktury, třeba od T-Mobile nebo Telefoniky, a potom ji prodává určité specifické skupině zákazníků. Funguje to třeba v Německu, jich funguje asi 130 těch virtuálních operátorů. A fungují například třeba pro tureckou menšinu, že operátor AI Yıldız nabízí prostě Turkům, kteří žijí v Německu, volání do Turecka za výrazně výhodnější ceny. A má samozřejmě taky telefonisty, který umějí turecky a podobně. Ondřej Malý, děkujeme. Děkujeme, hezký den, nashledanou. Hezký den, děkuji.